Nazdar. Ty jo. Sorry, já jsem absolutně neměla čas na žádný nafiku, na žádný videa, jelikož jsem prostě byla jako hrozně dlouho v práci. Fakt jako celý týden jsem tam byla, vůbec nic jsem nestíhala, byla jsem ráda, že existuju, ale dneska bude docela zajímavý den. Pes mi leze do auta. Jelikož, ježiš, to je nádherně, jelikož jedu s Damianem, máme mít dneska koníkový den, už pro mě jede, pojedeme za Vinčím prvně a on potom se mnou pojede na můj trénink, takže se na to strašně těším. Je nádherně, je absolutně nádherně a na to, že mělo být hnusně, tak nevím, co se stalo, prostě božský a těším se na to. Správnej kovboj si vždycky nene svého otroka. Ano, mám čisté i ruce. To se mi líbí, tohle. Chceš jezdit častějiš? Ano, tak jo. A jenom čistit, tak já budu jezdit a ty budeš čistit. Tak jo. Tak jo. To je naše krásná klasika. Já jdu pěšky, mě to neublíží a dáme se veze. Bolet nožičky, ne? Bole. Ale tak co si budeme, já sedím furt v práci, že? Takže naopak, já jsem spoko. A co máme teda v plánu, pane Damiane? Já nevím, odpovědět na debilní otázky lidí, který mě úplně iritujou a dokážou mě nasrat akorát po ránu, vole. Ale víš o tom, že už není ráno. Jo, že já jsem na ty otázky koukal ráno v 7. Jo, takhle. Takže jsi měl fakt jako úplně příjemný budíček, když vlastně koukneš na ty komentáře po dvou měsících, jako co tam přibylo a tam je, že jsi týran koní, protože máš ostruhy. Ale ty to strašně týráš, tohle je hrozně týraný kůň přece. No, to nevidíš? Jako úplně strápený chudák. No, úplně znuděnej celým životem, proto chodí vlastně na volný otěži, vole, většině vidím, na něm spím, ale pohoda, jako on je týranej vlastně. Strašně. A to by ses nad sebou popnil zamyslet. Jo, tak já si časem zamyslím, jako jo, ale víš, jak to je. Den. Dobrý den. No to špí. Mám jedno sání, už aby bylo jaro. La. Dá si tady pamatuju. Ale pak to znám. Trla Anička na věci, to je hovno, jako tačička. Drápala se srdce. Delice, drápala lašička. Kotáška, dává se v prdeli, vyškábala vaška. Co mám za kamarády? Damiane, řekněme mi něco inteligentního. Inteligentního? No prdele. Výborně. Inteligentního, co si pod tím mám představit inteligentního? Já nevím, tak třeba nějakou jako koňáckou radu nebo něco koňáckou do života. Radu? Drž se pičo, nepadej. To vám potom povíme, jak jsem se dostala k jezdectví díky tamhle tomu pánovi. A tohle bylo heslo, který mi řekl, když jsem po 12 letech sedla na koně. Tak čau, no. Tak sedmějte. Bye. Mě to klouže. Jste mě tady nechali. Klobouk. Wow. To nedělejte v životě. No vidíš, tohle byla třeba krásná rada. Jo, plným očákem nikdy nekucej. Třeba. Se naučil běhat? Ty vole, ten letí. Tak když to máš 4x4, tak je jasný, že tam budeš dřív než já. My se teďka tady rozvalili na louce, už máme natočený videjka pro Damíka, tamhle někde je Koňo. No a já jsem vám slíbila, že vám povím, kdo mě vlastně dostal, tak co je tohle, to není poštolka už, ale. To je káně. To je káně, aha, dobře, tak jo, vlastně nějaký orel. A to je orel. To je káně. To je orel. To lítá, to je to ora. No a hele, Viní, jak na ně čumíne. Viní, to se nežere. To se nedá nahánět jako ta lata. Ale jak čumíne. Pěj, co ty víš třeba, jo? Jdeš to zkusit?
Hele, kouká, ale. Hele, hele, hele. Vňucho? Jako bejt. To je prekáně. No ne, dobrý. No, takže, vy jste se ptali, kdo mě dostal k jezdectví. Je to tady ten pan vedle mě. Jo. Jakože já jsem prostě dřív u koní byla, já jsem pomáhala, nejezdila jsem, já jsem měla strach, že mě kůň trošku jako pokopal a trošku mě táhnul pod sebou a od té doby jsem řekla, že už jezdit nebudu. No, pak jsem si našla svého přítele a seznámila tady s tím pánem, který tam prostě jednoho dne tak jako přijel na pokec a on pe, ty a jak to zahlásil, jsem si koupil koně. A já, ty máš koně, fakt, a mohla bych se někdy přijet jako podívat. Moje přijet podívat jsem myslela tím stylem, že přijedu tamhle toho podrbu, dám mu prostě třeba mrkev a pojedu do hajzlu. No. No. Já jsem to vzal trošku po svým teda. Ona teda jako mě řekla, že teda jezdila, kam, tak co by někam. Ještě měl koně v jedný nejmenovaný stáji nebo stáji ve výběhu a byl tam další kůň, kobyla, bílá. A říkám, hele, říkám tomu kamarádovi, co tam právě měl taky to, ty koně, říkám, hele, tak co budem dělat? Já nevím, já bych se vám super, přijede kamarádka, tak ji vytáhnem sebou. Je nasedlej kobylu a pojedeme. Tak, tak jo, jezdila, říkám, jasný, neboj se to. A přijela vyvalený oči, protože já nasedla, no, říkám, že máš koně a jemen. Hába. Ta vykulila oči, div se jí, div nehodila záda. A já říkám, no, tak jsme nasedlali koně, ona nasedla na koně, říkám, ale je to kobyla, je to trošku vemeno. A má, co mám dělat? Tak moje heslo na to i to bylo, drž se píčo, nepadej. A říkám, jestli budeš chtít spadnout, chytni se hrušky a drž se zuby nechty. Pust otěže a drž se zuby nechty. Jsme vyjeli celou cestu v pohodě, pak teda na jednom poli si kobylka mi jako usmyslela, že přeskočí teda takovou malou škarpičku tam. A já mu říkám, no tak to je na zemi, ale vzala to správně, zahlásila na mě, neboj se píčo, držím se. A chytla se hrušky a cválala za náma, takže... Ale stylem, že jsem prostě takhle ležela prostě na koňovi, na prostě, jak se říká takovým tím, co dělají ty triky na těch koních? Kaskadér, takový no, kaskadér, tak... fakt měla nohu jenom na tom sedle danou, druhou měla ve třmenu, když si tam nezlomila a zvolala mě, neboj se pičo, já už jedu, říkám, no mi, tak jo. Jsem jako vyhoupla zpátky, ale jako byla furt cválala, ale já v tu chvíli jsem byla hrozně nasrá, říkám, ty jsi mi já ještě jsem jí dala, ne? Tyva, to bylo jediné, co jsem si pamatovala, je, že prostě do koně se jako kope. No hej, ne, prostě já jsem fakt jezdila jako malinká, to už je teďka 14 let už. No. Ty vole, že před 14 rokama. A s námi už to 3 roky, no, co jsi seděla na koni. Teď jezdím 2 roky. No, ale s námi asi tak než jsi začala úplně jezdit, že jo, pak jsi ještě vlastně nejezdila. Ty vole, to je fakt, no má pravdu ten kluk, no. Pak jsi nejezdila, vlastně jsi poprvé svedla u nás a pak jsi nějak nejezdila, protože auta jste řešili s přítelem a vlastně u nás jsi seděla... Hodinu dvě a pak si byla ne, to, miláčku, to nebyla hodina dvě. No to byly dvě hodiny. Teď jsme ujeli 15 kiláků. Teď jsme jeli do toho, než jsme vyjeli, tak máš do Ctíněvse a zpátky. A šli jsme kousek krokem a to a jeli jsme skoro jakoby pod Žipskou. To byly fakt dvě hodiny. To byly dvě hodinky, no. Nekecej, mi se to bylo na prdel úplně neskutečně. Já jsem přijela domů a šla jsem jak na mrdanej kačer. No hodinka, hodinka a půl, protože vlastně pak tu cestu zpátky, když jsme běželi celou cestu. Ale hrozně vtipný bylo, že teď já jsem jako na tu kobylu prvně vylezla a říkám si, OK, a jak se to jako ovládá, jo? Já vůbec fakt jsem to nevěděla, já jsem se vozila na madlech do kolečka prostě, jo, v kruhovce. Zatáhneš, takhle otáhneš, takhle přitáhneš a jedeš, když tak kuň běží za náma. A teď oni se jako rozešli a teď já říkám, Damiane, ono to nejede, jaký nakopni, a ještě on tam seděl už to cígo v té hubě na tom koni, tyhle. Říkám, jak jako nakopni, no, lehce jí cvakni, ne? Přidej nohy k tomu grudníku a lehce jí jako přicvakni, jo. Takhle, říkám, no, takhle. A kobyla se rozklusala, no. Hej, počkej, já to musím ukázat, no, vole, podrž to. A teď já tam, hele, jako já jsem, říkám, já jsem jezdila na madlech, já jsem se jenom prostě držela vždycky. A teď já tam jela asi stylem, říkám, počkej, takhle, jak se vysedalo, že jo. A on úplně tak, kdybyste viděli ten jeho výraz, jako jo, ty vole. Můj výraz byl k nezaplacení, to jsem myslel, že to cigáro spolknu a že jako nadspustí ten vaťan do nosu, protože to bylo hrůza. Já říkám, ne, zakloň se, přísedni, přibrzdí a pojď klusat s náma. Teď zasedla a bylo. A bylo. Kde máme koně? Tamhle. Pase se, tak jde asi kakankat. Kakanka, tak kakankuj. Jo, on je na své místečko, tam už minule, tak já za bobek, tak je na své místečko. No, takže tak, ale pak bylo prostě vtipný, že jako jsem tak jako je de facto jako dobíhala a on se podíval na toho kamaráda a jenom takhle hodil hlavou a to kejvnul a já. Nevím, co mají v plánu, ale se chytla, oni nacvalovali, a já.
a jela jsem, ale udržela jsem. Jo, my jsme na ní čekali, my jsme vlastně stáli, protože ona chudák, než tam nalezla, tak si kobylu zpomalila. Jsem pak počkal, až přesně, až ona dojela, jel jsem na kamaráda jako kejmnul kloboukem, ona mě taky kejmnul kloboukem, říkám, a tak jo. Tak jsme to tam rovnou z místa, jsme to napálili a ona chudák za náma, protože kobyla, že jo, se držela nás. Tak tam musela být s náma, že tak, takže tak chudák ty opustila botě, že chytla se hrušky a letěla za náma. Ale utrněla jsem se. jo, to neříkám. Takže tak. Jsou to 3 roky, no, co jsme tě naučili, jakoby rádo by učili jezdit. No, a když jsem to říkala mamince, že jsem byla na koních, tak potom jsem přijela, ona mě jako koukala, jako jestli si dělám jako prdel. Říkám, no jako nedělám, no, tak prostě jsem jako byla jezdit, no a vlastně v zápětí na to, to bylo pak nějak po půl roce, že? Co takovýho. Po půl roce, po roce, no. Tak jsem si pak šla najít prostě jsi jako jezdit. Studovala a byla si v Olomouci, no, takže jo. Vlastně to skoro po roce. Jo. Skoro po roce, no. Takže tak, no a od té doby to tady táhnu s tímhle tím pánem a tamhle s tím pánem vzadu. Kde je? Tamhle je někde. Bylo mu tam pase. Jo, on zase hodil bobana, takže to. Takže tak, no, takže jako všemu děčíte tady za tom pánovi. Ten za to všechno může. Tak. Nevyplácí se bavit s kovbojem, nedělejte to. Ne, je to drahý, nedělejte to. Co drahý? Spíš ten životní styl je drahý. Ty jsi drahý. No, já jsem drahý. Jo, takže tak, no. No, co mi chybí? Ženskou nemám. Ne, dostě jenom mi to tady chybí, co si budeme, ale taky však ženskou nemám. Koně mám, peníze nemám. Mi řekni, kdo má koně a má peníze. Já. To mi nematematikuje. To ti matematikuje, protože všechny peníze pochodují tamhle vzadu. Takže vlastně ty peníze mám. Ale nemám. Pochodující. Ale živý. Vidí. Takže tak, no. Takže nejezděte Anglii, jezděte Western, budete mít pohodový život. Co máš problém? Nic, dobrý. Taky máš problém? Nic. Řekni mi tebou takhle, mi řekni teďka názor, jako když se podíváš jako na můj styl, jako já přijdu, lehnu na louku, koně mám tam někde puštěnýho 2 kilometry za sebou a čumím tady na sluníčko a na lidi a na ptáčky, jako jo. A co vy děláte, Angláni? My to neznáte. My jezdíme, no. My si užíváme s koníkama, my trénujeme, my děláme přirozenou komunikaci. A já to nedělám, jo? A tak to, no tak já nemám tu svoji hajtru ještě. Jo, to není můj hajtru. Nemám hajtru. Když si to vem, to neznám žádného Anglána, nebo znám teda pár jako, ale neznám Anglána, který by dobrovolně jel na ten vandr, ty vole. Tak to zase jako musím jako se tě zastat, to jako mám pravdu. To je jako fakt jako někomu řeknu, pojďte, pojedeme ven. Já musím na X-dáru, já musím nejdřív vykůsat, já musím vytvář, já musím se zaskákat. Kam, k čemu je to zbytečný, jdem toho koně, tyho, tamhle na louce se vyskáká a vyběhá. Tamhle potkáš někde nějaký kmen, ten si přeskočíš a letíš dál, ne? Tam co na tom, tyhle sluníčko ti svítí do očí, brejle, ptáci si zpívají, jaro začíná. Ne, oni radši budou na hale. Na hale a běhají do kolečka. Se by mě vždycky z toho křáplo na hlavě. Ale víš o tom, že se mnou dneska jdeš na trénink? No právě. A tak tam se těším, tam jsem jezdil na tábory, takže tam jako, tam se těším, tak tam potkám někoho, kdo mě ještě možná pozná za tu dobu. Jsi byl tak malé pídě. No já byl malé pídě. Jo, takže nejvíc drzí a oprsklí. Co se žije teď? Co se změnilo? Jenom si vyrost, to je jediný. Koni. No, takže takhle jsem vám jako chtěla s Damíkem tady říct, jak to jako dopadlo, že jsem byla jako s ním prvně a to je tady ten pán, který mě k tomu jako dostal. Já jsem se vzpomněl na moudro, ty, jak jsi se ptala na moudra předtím, a ti řeknu něco chytrýho a moudrýho. Tak normálně... Ty nám něco řekneš, jo? Já vám něco řeknu. Ty vole, tak nám to řekni. Všem ženským, co na tady to koukaj, jak malým, tak velkým, tak středním, tak prostředním, nikdy si nehledejte kovboje. Pamatujte si to. Většině to není doma, je to někde na koni, kouří to. Chlastá to. Chlastá to. A je s ním ale teda zábava, takže jako to je tak jediný. Jako. Ale jo, nebudete se nudit, takže je tam takový to jako, jsou tam i nějaký ty plusy, ale většinou nebudete mít doma. A potom jestli mě, možná mě nezabije, možná mě zabije, vám pak hodím nějaký highlightíky, který jsme tady jako... A mě to jedno. S tím dobré, jo. Páč, to byla sranda, nám trošku drpkalo a místo toho, aby jsme se chovali na svůj věk, tak jsme tady byli trošku jak jebnutý, no. Ty jdeš pro koně, jde pro koně, tam jen do žadu. A já jsem koukal na Naruta. Ježíš, nekecej. No, to bylo. Já ti k tomu můžu zaspělat ten opening, ten umím.
覚えてないこともたくさんなっただろう。já miluju anime, sorry. No, už mají koně a už je to dobrý. Já nevím, jak se to jmenuje, ale prostě aligátor. Wow. Proč honíš koní ucho? Koukej se, jak se mu to líbí, on stojí. Tam já ne. Proč? Proč to děláš? Já potřebuju lav a udělám z tebe jednorožce. Unicorna, píčo. Ty jsi láska. No a pak už jsem byla jezdit já. Hrozně jsem si to ten den užila, Faja byl vážně skvělej. Takže tady máte nějaký klusání kousíček. Ještě bych ráda trošku sklidnila holeň, tu patu víc prošlápla. No a tady jsem se právě začala učit kontra přistavení, což je dobrý potom pro budoucno, pro stranový práce, kdy třeba ten koník půjde na dvou stopách a nejenom na jedný. Tady už jsem se šla odcválat a myslím si, že na to, jak jsem jezdila dřív, tak to nacválání z kroku začíná k něčemu vypadat. Byl úžasný. Fakt nikam nehnal ten den. Moc jsem se to s ním užila. Prvně jsem si říkala, že s tímhletím koníkem to jako nedám, když jsem ho měla první den. Že to bude hodně těžký, ale čím víc s ním jsem, čím víc s ním jezdím, tak ten kůň je prostě absolutně dokonalý učitel. Nedávám nic zadarmo, nenechá vás v tom, podpoří. Ale když to neděláte úplně dobře, tak samozřejmě proč by to měl dělat on, když vy se tam nesnažíte.